sun is shining 24/7. It feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling. Never felt so as you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Good, so good. When I wake up in the morning and I see your face, I'm becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, take me. You're spreading sugar on my misery. Tak krásné dobré, nám dneska máme neděli, kluci ještě spí, takže jsem se trošku přestala, ale moc ne, ale ještě z něco udělám rychle do práce, ať to mám pro dnešek vyřešený, možná se ještě večer budu muset na něco kouknout, ale tohle tím uvidíme, tady tohle je větší priorita pro mě udělat a vzhledem tomu, že vypadám tak, jak vypadám, tak proto vám natáčím tady jenom ten stůl, protože to není to úplně no tak asi všichni víme, jak vypadám, všichni po ránu. A ještě jsem vám chtěla ukázat tady tuhle Yankee, tu Warm Cashmere, volní naprosto úžasně. Hrozně těším, až si ji zapálím, ale zatím tady mám pořád tu, myslím, že Camp Apple Fire, nebo nějak takhle se jmenuje. Ale to se ní hrozně těším, protože fakt voní krásně. Vždycky tě musím nahánit, ale jakmile je to na kameru, tak jdeš krásně, viď? On si prostě láhne. No jo, už ho mám tady, viď? No. Jestli tady něco slyšíte, tak to myslím, že je momentálně uděl každý přítelkyně nebo manželky PlayStation. Takže dneska tam mají pánové fotbalisti nějaký stream. Doufám, že to tam nebudeme dlouho pokračovat, protože jsou docela hlasití, veďte uši. A nás to bude rušit, ono je sice teprve. Počkejte, kolik máme hodin, tyjo? Brzo, veď, musíme jak důchodci řekni. No, to tak brzo není. Máme... půl jedenáctý, jo, tak nejsme důchodci, ale chodíme, snažíme se jít chodit trošku dřív, protože máma brzo stává, řekni, a to je už unavenej stejně, viď? Tak ahoj, dneska mám už pondělí. Je něco před, kousek před 8 a já za chvilku budu vyrážet do práce. Klasika, venku je hnusně, prší, ale tak... To už prostě bohužel nás nesmí nějak překvapovat. No, ale chtěla jsem se s váma hlavně přivítat u nového vlogu, protože o víkendu jsem takhle úplně na vás moc nemluvila. Vzhledem tomu, že Honza byl minulý víkend pryč celý, tak jsem chtěla, aby jsme tenhle víkend byli tak jakože ve třech. Myslím, že tady dopijím ranní drink a vlastně v sobotu jsme byli v centru, protože jsme potřebovali koupit Teušovi nový pelíšek.
No takhle, šli jsme se pojet na nový plíšek a rovno jsme ho koupili, protože jsme tam stejně buď museli jet, nebo to zbytečně jsme museli objednávat přes internet, tak jsme si říkali, že to rovnou vezmeme. Bude to mít vlastně jakoby k Vánocům od nás. A pak jsme se šli projít, dali jsme si oběd a jeli jsme pak zovět rodičům na chvilku. Pak jsme jeli domů a bylo 7. No, takže jsme si udělali takový výlet, mně se teď líbí, jak všichni nazývají výlet, jenom to, že jdete do Prahy. Ale to tak bohužel teď je. A jo, a včera byla neděle, kluci si trošku přispali, přestávali jsme o 10:30 až. O 10:30. A já jsem vlastně, my jsme včera měli u našich rodičů, jakoby, svatomartinskou husu, ale mamka dělala kačenu, byla výborná a já jsem vlastně k tomu ještě dělala pak lokše, což jsou takový bramborový placky. Má babička je vždycky dělala na chalupě na Kamnech. Takže tam jsme to teda včera dělali na pánvi, ale i tak byly dobrý. Takže to jsme měli tak a pak jsme šli domů. Já jsem včera stříhala Honzu, protože už to měla hrozný ty vlasy. Takže musím to tak jako se stříhla strojkem a pak něco nůžkama. A to se mi stalo poprvé, že mi došla baterka. No. Že mi došla kapacita na kartě, ne baterka. No nic, nebudu tady okecávat. Prostě se jdu. Já se jdu nachystat, jakože se jdu obout a jdu si vzít kabát a jdu do práce. Tak se zatím mějte. Tak, já jsem vrazila domů z práce, něco okolo 7 hodiny a budu dělat vejc. A dneska máme klap sandviče. Mám tady maso, čudar, majonézu, tortilový chleba, římský salát a to už se mi opíká slanina. Přeju vám krásný úterý, dneska mám nádherný úplně venku, se teď zkouším na procházce, protože jsem dneska doma, máme státní svátek, ale musela jsem si dokonce vzít i brejle, jenom venku svítí, takže úplně nevím, kam se mám natočit, abych nebyla přesvícená. No a my jsme teď venku, řekni, viď? Se tady zase nemotáme, ale jdeme takovým stařeckým krokem s tém vždycky. Naše malá krabička. A ještě než se pustím do toho natáčení toho videa, tak jsem vám chtěla ukázat, co mi přišlo konci minulého týdne. Jsem si udělala objednávku ze Zary, protože jsem chtěla nějaký čepice a líbil se mi tam jeden svetřík. Tady tenhle, ten už jste mohli na mě vidět podle mě včera. Mám ho ve velikosti S. Má takhle krásnou, takovou světle hnědo krémovou barvu a on... Můžete vidět? Jo, že to má tak jakoby víc barev. Je to 65% polyester, 18% akryl, 8% vlna, 6% alpaka a 3% elastan. Proč jsem si dělala tu objednávku? Protože jsem si chtěla pořídit nějaký čepice. Mám totiž akorát dvě šedý. Tak jsem chtěla jinačí výběr. A objednala jsem si tady ty tři. Samozřejmě tři se nenechám, ale chtěla jsem jakoby, chtěla jsem nějakou černou, světlou a béžovou, ale tady jsem si vzala jiný střih. To vám pak ukážu. Tady v tom mi přijde, že vypadám jak teďka šmoula. A tady ta je, jo, tady to jsem si objednala, protože je 100% kašmír. Jo, 100% kašmír. A tady ty dvě jsou stejný, takže
40% akryl, 27% nylon, 16% polyester a 9% vůl, ale jsou takový huňatý, takže si myslím, že i na tu zimu budou úplně ideální a hlavně teplý. No a poslední jsem si objednala tady tu košili, to byla tak jako sázka do loterie, ale hrozně by se mi to líbilo pod ten svetr, co jsem si koupila. Takže uvidím a hlavně já jsem neměla žádnou jakoby bílou košili, jenom bílou, vždycky tam bylo prostě na tom límečku bylo něco, a nebo mám prostě jako kdyby barevný. Takže jsem zvědavá, je taková trošku, není to úplně slim fit, je taková trošku oversize, tak jsem zvědavá, ještě, tu jsem si teda ještě neskoušela, takže uvidíme, jak to bude fungovat a jak mi to bude příjemný, ale je to, čekejte, jo, 100% bavlněná. No a ať si zkusíme tu teďkovou šmoulu hned za sebou, já jsem si tady tu hlavu teda zkoušela, protože jsem si chtěla jít o víkendu na sebe, když jsme byli na procházce, ale prostě v tom vypadám jak teďka šmoula. Jako, nebo to mám prostě malou hlavu na tyhle věci, no já nevím, ale je hrozně příjemná, ale prostě takhle nemůžu dojet mezi lidi, že jo. To je prostě fakt jako teďka šmoula. Neříkejte mi, že se to takhle nosí. No já to pak ukážu Honzovi, ale ten se mi vysměje. Teď mám tady tu béžovou, ale ta se mi jako líbí hodně, takže to si myslím, že je suprová. Sice vypadá možná jak nějaký Eskimo, ale prostě zima je zima. Nebudem se hrát na nějakou modu, ale já si myslím, že je fajn. Podle mě tady tyhle čepky budou zase letos v modě, že to bude mít každá influencerka, nebo aspoň stylově. Oni měli tuhle, tu černou, a pak měli takovou ještě, myslím, že sedle fialkovou. Ještě vám dám zase linky do popisku. Ale to je fakt jako super, si myslím. Z ty černý si nejsem úplně jistá, připadám si jak nějaký ruský člen vojska. Nevím, jestli jakoby na mě není hrozně tmavá, no je prostě černá, ale jestli mi to jako sluší tady to. To ještě asi uvidíme. Možná si to pak zkusím dát k nějakému kabátu a uvidíme, no. Ale myslím si, že tady tu béžovou si určitě nechám. A že tady tuhle bohužel určitě vrátím, i když prostě ten materiál je fakt neskutečný. Prostě fakt jak je to ten přírodní kašmír, tak je to super, ale já bych asi potřebovala, aby bylo prostě kratší, no. Což mě trošku mrzí, protože jsem se na ní těšila asi nejvíc. Ale bohužel vždycky to nevíde, no. No. Tak to bylo z mýho úplně všechno. Je to taková příprava na zimu trošku a jdu natáčet to Q&A, tak když to budete mít pak tady zase ten výběžek nahoře. Ale vzhledem to může asi vyjde dřív než tady tohle náš ten vlog. Tak doufám, že už jste ho viděli nebo že se na ně budete podívat. Tak, dneska už máme pátek a já se oblíkám do práce a chtěla jsem si zkusit na sebe tu bílou košili, ale asi poputuje zpátky do obchodu, protože pramenu ty košile končí tady, no, kdyby jako končila aspoň tady, tak je to nic jiného, ale takhle mi přijde, že jako mi je úplně jako velká i ty rukávy vlastně, když se na to podívám, tak jenom prstíky, no. Ale jinak ten styl je dobrý, ten materiál je taky přijde supravý. On se půjde zpátky, protože i vzadu je taková větší. Vidíte to? Mluvím se za mé vlasy a už jenom hrozný, ale... Nebo hrozný. Horší, dneska už je to maculík. Nebo možná na dedo, ale... Jo, ono to tady nepůjde. Já jsem včera viděla, že to vlastně měly ty být takhle ohrnutý. Ale tady to nejde, protože to tady má to vysvětlo. Jsem si říkala, že to zkusím s tím. Super, nejsem moc jistá, jak bych to musel být hodně ohrnutý. Aby v tom nevypadalo, jak teďka šmoula. Furt si připadám, jak teďka šmoula. Když takhle už to nejde hrozný.
Dneska už máme teda sobotu. Já jsem akorát dotočila tu druhou část toho Q&A, protože Honka byla tak hrozně hodná, že mi dneska ráno poslala ty otázky, akorát když jsem si umývala vlasy. Takže to máte natočený. A dobrý. Co si vyhodila? Jsem si schodila telefon teď. Tak. Já mám klasický ty. Já už mám teda to video skoro, nebo video. Já už mám teda ten vlog. Počkejte, kde bude nejlepší světlo tady. Já už mám teda tenhle vlog skoro dostříhaný, pak mi, upřímně teď mi už chybí akorát se s váma rozloučit. Je teda trošku kratší než obvykle. Ale to tak prostě je, no. A já bych se s váma ráda rozloučila. Doufám, že se vám ten blog líbil. Budu ráda, když mě začnete odbírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube. A určitě se můžete těšit na další videa. Jak říkám, příští týden vyjde ta druhá část toho Q&A. A mějte se krásně.